papír, já mám nějaký. Tak já protože budeme odcházet do pátkového lesa. Já jsem Rumcaj a jsem strážce tohohle lesa. Jo, jsem tam skoro byl. Čočku, a ne to nabrat celý. Já jsem Maruška z pohádky Sůl nad zlato. Nebo do rohlíku, a co to je? Je to tmín, správně. A jelikož dneska máme ten čarodejnický rej, umíte tancovat? Jo! A čarovat? Jo! Abrakadabra. Jíčko, tak jste šikovní. Mrkve. Mrkvičky, ano. A jablíčka. Ano, tady mám kaštánky, tady máme. Jablíčky. Dívejte! Černé oči, černé spáčat. No, jak je to dál? Už spí, tak jdeme. Babička by se zlobila, že jsem jí to nenanesla. Ona měla narozeniny. Pojďte pět. Kde Víťa? Dostaneš tento nový model lítacího koštěte. Turbo koště. Gratuluju. A úsměv pro fotografii a pro kameru a velký potlesk. Hodil jsem to tam. Hele, už padá. Už padá hlava.